Dobrý den, mé jméno je Pavel Minář a v tomto videu vám ukáži, proč nepoužívat Gmail. Přátelé, nebojte, není to apríl, ani jsem se nepřidal k tomu druhému gangu, ale možná bych ten titulek upravil na proč nepoužívat free Gmailový účet. Takový ten účet, který vám dá Google bez toho, aniž byste mu cokoliv platili. Ano, platí, že darovanému koni nemáte koukat na zuby. Na druhou stranu, já vám teďka popíši, co se mi těch posledních 12 let, co implementuji Google Workspace a školím je, pravidelně stává. Pravidelně mi někdo volá a říká, pane Mináři, nemůžu se dostat do svého Gmailu, píše to neplatné heslo, účet zablokován a podobně. Přátelé, pamatujte na to, že o ten free Gmailový účet můžete lusknutím prstu přijít. Já si tady použiju můj tahák, jsem si vypsal nějaké podmínky, za jakých o ten účet můžete přijít a je to třeba porušení pravidel Google. To může být například porušení autorských práv. Na Google disk si stáhnete nějaký stažený film, pirátský, což si myslím, že Google ani tak jako moc nevadí, ale vadí mu, pokud byste ten film někomu nasdíleli. Nebo třeba z toho Gmailového účtu pošlete něco, co více příjemců vyhodnotí jako spam. A Google prostě za spamování ten váš účet zablokuje. V licenčních podmínkách je také zmíněný, že účet může být zablokován za nepřiměřené chování. Například budete někomu nadávat na YouTube, napíšete nějakou recenzi na Google mapách, kde použijete neslušná slova, budete urážet a podobně. Což nemusí být vaše práce. Jo? Může se stát, že ten účet necháte někde otevřený, přihlášený a třeba vaše děti si řeknou, hele, napíšeme nějakou sranda recenzi tady na firmu XYZ. No a další způsob, jako ten účet můžete přijít, že vám někdo ten účet hackne, že tipne vaše heslo, přihlásí se, rozpošle přes vás spam, ten spam je doručený, protože historie vaší e-mailové adresy je dobrá, nicméně Google, protože příjemci budou vaše maily reportovat jako spamy, váš účet zablokuje. No a třeba Google také ruší ty free Gmailové účty, pokud je tam více než 2 roky, tam není žádná aktivita. Tak, tohle jsou věci, které se dají preventovat. Prosím, pamatujte, pokud používáte Google účet, nezapomeňte si zapnout dvoufázové ověření. Používejte rozumně složité heslo. A pak také nezapomeňte, že si můžete přidat k tomu Googleímu účtu takzvanou adresu pro obnovení, kterou Google použije, pokud budete potřebovat třeba vygenerovat nové heslo. No a potom, pokud byste ztratili třeba ten telefon, pomocí kterého se SMS zprávami potvrzujete u dvoufázového přihlašování, tak je dobré tady ty záložní kódy si nějak vytisknout a někam schovat. Když tak mrkněte, tady vám pošlu odkaz na video, jak nastavit dvoufázové ověřování. Tak, ale pokud používáte placené Google Workspace, tak tyhle ty věci se vás vlastně netýkají. Pokud by třeba některý z vašich zaměstnanců nebo člen rodiny udělal nějakou lumpárnu s tím Google účtem, tak v případě Google Workspace Google ten účet pouze uspí a vy jako administrátor ho můžete 5krát do roka probudit. No a já třeba pro svůj biznis, pro svou práci a i vlastně soukromý použití používám tady ten účet pavel@minarcz, což je Google účet, ale na Google Workspace. A jenom namátkou, přátelé, tohle jsou nejcennější data, které na tom Google účtu mám. Rodinné fotografie, já tam mám nahrány fotky od roku 1993 a o to bych v případě zrušení Google účtu opravdu nerad přišel. Pojďme se podívat na výhody toho placeného Google Workspace účtu. První věc, já tady mám nějakou centrální správu, centrální administraci, takže kompletně účty a data mám pod kontrolou. Dívejte, když tady třeba čuknu do zprávy uživatelů a třeba moje kolegyně Klára by se vdala, změní příjmení, já mohu ji jednoduše přejmenovat. Kdyby Klára třeba jsme přestali spolupracovat, já se tady posunu a já jsem její účet mazal, tak během toho mazání toho účtu já mohu říct, že její data, co má na disku, co má v kalendáři, se mají přesunout na nějakého jiného uživatele. A kdyby třeba Ivana, má žena, omylem smazala nějaká data a vysypala koš, já zase se tady posunu, tady můžu udělat obnovení dat a řeknu, že to, co Ivana za posledních 25 dní smazala z disku nebo z Gmailu, tak jde obnovit. Pokud bych zapomněl na tom školicím účtu heslo, můžu si nastavit nové jednorázové heslo. Prostě mám kompletně pod kontrolou ty uživatelské účty. Včetně věcí, jako jsou tady ty přehledy, a audity a šetření. Jo, pokud by se mi třeba stalo, že mi zmizí nějaké události z kalendáře, tak tady jsou události protokolu kalendáře. Můžu se podívat, kdo co mění v kalendáři. Já nevidím samozřejmě detaily těch událostí, ale vidím, že tady nějaký uživatel Pavel Minář vytvořil novou událost, která se jmenuje natočit další video. Nebo pokud by se mi ztrácely nějaké maily, tak tady je hledání v protokolu e-mailu. Zase vám tady nahoru hodím odkaz na video, kde tuto funkci popisuji. No a poslední věc, u Google Workspace vlastně všechny ty účty jsou vytvořeny na vaší doméně. Jo, je to celý spřažený s vaším doménovým jménem, s tím, že těch domén tam můžete do Google Workspace přidat opět více. Opět vám dám tady nahoru odkaz na video, kde to popisuji. No a já bych to přirovnal k tomu, že když používáte ten gmailový účet s tou koncovkou @gmail.com, takže jste si postavili dům na cizím pozemku. Ten někdo vám říká, hele, já tě tam budu pouštět, nemusíš mi za to vůbec nic platit. No ale jednoho dne se může rozhodnout, že vás na ten pozemek, na ten váš dům nepustí. No a jste na hraní. Kdežto, kdybych já potřeboval s poštou na MinarCZ přejít k někomu jinému, třeba mě Google nazlobil, tak zítra tu poštu mám převedenou na jiný poštovní server, nejsem třeba u Google, ale u jiného poskytovatele. Tak, když jsme ještě u těch dat, pokud v rámci Google Workspace vytvoříte nějakého uživatele, tak on, pokud se poprvé přihlásí, tak musí potvrdit licenční ujednání. A tam je důležitá věc, on tam potvrzuje, že veškerá data, které má na svém Google Workspace účtu, nejsou vlastně jeho, ale že souhlasí s tím, že jsou to data organizace. Proto třeba moje virtuální asistentka Klára používá účet pod minar.cz a všechny faktury, všechny dokumenty, které udělá, jsou moje. Když máte ten free gmailový účet, tak ty data vlastní ten fyzický uživatel, ten, kdo zná to heslo. A pokud by to heslo třeba změnil a nechtěl vám ho říct, tak máte smůlu. Na tom free účtu se k těm datům jako zaměstnavatel nedostanete. No a já si tady odskočím na disk. Tam je ještě jeden problém s tím vlastnictvím dokumentu. Dívejte, ale když jsem tady na svém disku, tak každý adresář, každý dokument má vlastníka. A ten vlastník je ten, kdo má poslední slovo. Já jsem vlastně jediný, který může třeba tady ten adresář vzory dokumentů smazat. Pokud bych to někomu nazdílel a on to smazal, tak já, coby vlastník, se k tomu dostanu. Jenže problém je, co když zanikne účet toho vlastníka. Pokud ten vlastník, pokud třeba někomu nazdílíte adresář, nazdílíte mu na ten free gmailový účet a on tam něco nahraje, a ten jeho účet je zablokován, nebo ten člověk ten účet smaže, vy přijdete o všechna data, co vám tam nahrál. Dívejte, já to tady vyzkouším, nechám si vyhledat všechny data, které vlastní můj gmailový účet, který jsem kdysi dávno používal. A dívejte, tady jsou ještě nějaké původní dokumenty, které mám na svém disku, ale který vlastní ten účet pavelminar@gmail.com. Pokud by tenhle ten účet zaniknul, tyhle ty data se vypaří a já s tím nic neudělám. V případě Google Workspace ty data vlastní organizace a když mažete účet, tak můžete je převést na nějakého jiného uživatele. No a pokud používáte Google Workspace Business Standard a vyšší, tak navíc máte tady ty sdílené disky. Opět vám dám tady odkaz na video o sdílených discích a tam je obrovská výhoda v tom, že ty data nemají vlastníka, respektive žádný uživatel ty data nevlastní, rovnou to přechází do vlastnictví organizace. No a jedna z dalších věcí, kde byste pohořeli, kdyby u toho free Gmailového účtu vám třeba něco nefungovalo, nebo se vám nějaká data ztratily a chtěli jste napsat do Google o podporu. Prostě ten free Gmailový účet nemá žádnou podporu. A naopak, pokud jsem v administraci Google Workspace, tak přímo tady mám odkaz na podporu. Já bych se proklikal tady přes nějakého chatbota a ve finále bych se dostal na telefonní číslo, e-mailovou adresu nebo chat se živým člověkem z Google, který mi s tím problémem pomůže. Jo, třeba teďka řeším pro jednoho klienta problém, že jim nejde na nějaký dokument nazdět a konkrétní e-mailovou adresu, hází to nějakou divnou chybu, no a Google prostě to pořeší. Tak, občas slyším připomínku, no jo, ale já si platím větší prostor na tom Gmailovém účtu a tím vlastně Google platím a tím jsem platící zákazník a tím mám právo na podporu. Přátelé, není to tak. Sice tam nějaká trošičku lepší podpora je, ale pořád, pokud si jenom navyšujete ten prostor, nemáte ten stejný support, jako kdybyste používali Google Workspace. Tak, já se omlouvám, že jsem vás tady trošičku strašil, ale prostě mě každý týden 1–2 lidé kontaktují, že potřebují přístup do Gmailového účtu a že stojí jim to hlásit neplatné heslo. Hele, ale to není, že by vám někdo třeba ten účet hacknul. Poslední případ, který jsem řešil, tak pánovi, jak to říct, ten pán udělal trošičku lumpárnu své přítelkyni, no a přítelkyně znala jeho heslo, tak ho změnila a ten borec už se k tomu účtu nikdy nedostane. A on teda udělal takovou lumpárnu, takže si to i trošičku zasloužil, ale pamatujte, pokud třeba to heslo ztratíte, zapomenete, nemáte ty obnovací údaje, tak ten účet je ztracený a už se k němu nedostanete. Já jsem tady zmiňoval sama pozitiva těch Google Workspace účtů, tak i nějaké negativum. Přátelé, prostě jsou to placené účty. Na druhou stranu, pokud je něco zadarmo, tak já tomu moc nevěřím. Jo, ta firma, ten poskytovatel vydělává pak jiným způsobem, třeba reklamou. No, pokud jste škola nebo neziskovka, tak nezoufejte, Google pro školy nabízí Google Workspace zdarma, stejně tak i pro neziskové organizace máte možnost získat Google Workspace také za 0 korun. Přátelé, já jsem vám v tomhletom videu chtěl ukázat, že ty Gmailové účty, které jsou zdarma, mohou mít pár problémků a jak se jim třeba vyvarovat. Prostě nepouštějte cizí osoby k tomu účtu, mějte dvoufázové zabezpečení, mějte rozumně složité heslo, mějte zadány alternativní kontaktní údaje pro obnovu účtu a podobně. Já vám děkuji za návštěvu mého kanálu. Aby vám neutekla žádná další videa, nezapomeňte ťuknout na tlačítko odebírat. Mrkněte také na www.minar.cz/video, kde najdete můj 3-hodinový videokurs o Gmailu, Google kalendáři a disku.